já vás zdravím u svého prvního let's playe ze hry Minecraft, neboli Technic Pack. A co je to Technic Pack? Je to balíček módů a obsahuje spousta módů, spousta rozšíření. Jak můžete vidět, je to v 1.2.5 a no a jestli to tady čtete, tak tady je 51 mods loaded, takže je tam 51 módů. Vlastně je tu spousta dalších item ID a tak dál. Budu hrát bez texture packu a můžeme se v podstatě pustit do hraní. Občas se mi to takhle lagne. Ne multiplayer, single player. A tady už máme jeden svět, tak si to pojmenujeme YouTube Techit. Tady to necháme. Aha. YouTube Techit. Tak, vygenerujeme si svět. FPS spadly na 0. Už je tam 20 FPS. Trošku posunu. Tak. Nevím, jaký to bude mít ohlasy, takže nebudu točit jenom Minecraft. Možná budu točit i War Thunder, nebo možná i League of Legends. No. Počkáme, než se nám vygeneruje svět. Já asi hned stlumím zvuky. Auditions. To nechám na easy. Tak. To jsme měli. To byl hned spawner. Kouknu na mapu. Budeme muset najít strom. Tady zabijeme kachnu. Máme nějaký jídlo. Tamhle je i jelen. Ovce, ty pak budu zabít. Počkejte, já si tady ještě nastavím, aby se to tolik nelagovalo. Už to tolik nelaguje. Protože se to s tím načítáním celkem laguje, takže... Jo, a jsme v 1.2.5, takže jsme v pravěku. A slyším zombíka. Takže se vlastně nedivte, že tu spousta věcí nebude fungovat. Vlastně teďka od nový verze Techitu se Techit tak ještě tohle musíme přenastavit. Protože to funguje jako cheat teďka. Já to tady musím přestavit na recept mod. Nebojte se, nebudu to dávat zpátky, protože asi to fakt chci zahrát normálně. Takže tu vyrobíme crafting table. Tak, dáme si z toho dřeva a tyčky. A já jsem debil, takže si musím jít natěžit tady další. Tady udělám sekérku. To je had?
To je had. Funguje v tom ten trikapitátor? Funguje? Jsem si říkal, že v tom asi nefunguje ten trikapitator, protože to chvíli nepadal. Tak podle mě o dřevo nebude nouze, protože jak je to ten trikapitator, takže si vezmu takhle krumpáč. Půjdu si udělat prokopeme se k šutrům. Tady si nějaký vykopem a hned to je uhlí, což je dobrý. To taky vykopem. Kouknu se ještě na mapu, co je tu dál. Že jo, už máme 5 uhlí, 6. Tak. Když to je uhlí. No. Já ty let's play nebudu moc dělat moc dlouhý, protože já stejně nemám o čem mluvit. Si musíme natěžit ten kobl. Dům. Dům bych chtěl, to si ještě rozmyslím, ale chtěl bych ho udělat v nějakém stylu, takže asi nějaký právě jsme našli krystal. Krystaly jsou tady taky. Když si tady dáte zadávače krystal, tak tady je spousta krystalů. Já přesně nevím, na co jsou, ale vím, že existují pak takový jakoby... Vymaž se. Že pak existují jakoby takový šachty. Vlastně, že vy když těch krystalů máte hodně, tak... Teď nám mám ucpaný nos. Tak to tam dáváte a když to uděláte, tak se vám otevře takový průchod a spadnete do díry, ale nic vám to neudělá, pokud tedy já vím, tak vám to nic neudělá. A tam jsou pak nějaký jakoby bedny a v těch jsou takový jako odměny, nebo prostě. Je toho celkem dost, většinou to bylo na poušti, když jsem to hrál. Tak máme, to se vyházíme nahoru. Tak, tu lištičku. A uděláme si kamenné věci. Krumpáč. Lopatu. Pak meč. A sekerku zatím mám. To je kůň. Je spousta zvíř. Já půjdu zabít tamhle ty ovce, protože potřebuju postel. Tamhle je džungle, takže to je dobrý zdroj dřeva. Z toho si pak můžeme udělat když tak čarkou. Nelaguj se. Jedna vlna. Druhá. Třetí. Máme 3 vlny. Jo, tamhle to o tom jsem mluvil. Že vy když jakoby do toho dáváte ty krystaly, lagy, tak jakoby ono se to vznáší nad zemí. A když se podíváte, nelaguj se. No.
Dáme lopatu. Tak na lopatu. Vidíte, že tady jsou jako takové díry. Do těch dír dáváte nějak ty krystaly. No. Ale zrovna tam pasuje. Takže když to takhle jakoby... víte? Takže když tam jakoby takhle dáte ty krystaly všechny, tak ono se tady to otevře a vy spadnete dolů a tam je něco jako prostě nějaký bedny, tak to si budu pamatovat. Si tady dám takovou černou barvu. Divná věc. Tak. A kam se vydáme bydlet? Koukám na mapu a potřeboval bych poušť na písek. Takže se trošku vydáme dál. Už tak tady máme planiny a džungly. Tak tamhle vidím nějaký moře, takže se vydáme... Jo, tady to. Tady to je strom, z kterého se dělá Enchanted Wood. To si pak taky ukážeme všechno. Cestou natěžíme nějaké dřevo. My jsme měli. Pravdu, tak ten Tricapitator je fakt dobrá věc. Modrý strom? Tomu modrému stromu se teda kouknu, protože jako... Kdyby z toho mohly padat jabka. Jako modrý strom, jo. Tak OK, no. Tak se ho vytěžíme. Modrý strom. Modrý strom. Aha. No, takže já už bych to asi pomalu končil. Možná, že vlastně nahrávám to 18. 2. Což je pondělí. Takže mám jarní prázdniny. No, tak jo, ten modrý strom bychom měli. Jo, tady na tom musím dávat bacha. Neměl bych na ní útočit, protože to je taková jakoby světluška, když to tak řeknu. Zimní biom. Je taková světluška a střílí po vás nějakou elektriku nebo tak něco. Vychází měsíc, takže si tady hodím crafting table. Tady 3. No. Jako... Pak je tu takovýhle mod spaní. Což jako... To je úplně... Kdy dáte wake up, tak je pořád, no. No bych z toho rád vyndal, protože to je fakt udělaný mod jak něco. Se třeba když si vezmete postel někam jako na výpravu, tak si jako můžete dát, aby se vám neresetl spawn, že jo. No. Au. Víte, to je fakt pojebaný tohleto. Já si chci vyspat, jo.
to rovnou tu noc můžu přespat. Ještě zhebnu. Říkám, že ještě umřu. Tak jinak. Tohle fakt nemám náladu. Že jako sorry, ale jako hned v prvním díle umírat nebudu. To je ten nejblbější mod, co tu existuje. Je horší mod nemohl nikdo vymyslet, jo. Silverwood. Takže jo, vydáme se dál. Bych neměl moc sprintovat. Sežeru kuře. A nemám jídlo, no, tak je super. Bylo uhlí? Bylo to uhlí. Máme zase nějaký uhlí. Pořád koukám, abych potřeboval tu poušť. Ale že by. Tak. Jo, sopka. To je sopka. Ona vybuchuje, ale jestli tamhle to je poušť, tak se tu usadím. To je olej. To je taky dobrý. A až třeba v polovině hry. Jo, je to poušť. Tam jsou ještě bažiny, tak já se tady někde usadím. Králíka si vezmu na hlavu. Tak, mám králíka na hlavě. Takže já bych se s vámi rozloučil, v příštím díle si uděláme asi domeček, nejpravděpodobněji ze dřeva a já tu třeba zasadím nějaký pole a tak, no, možná ještě natěžím nějaký dřevo, tak jo, tak já vás mám rád a čus.